Ahoj, dnes opustím Vysoký Atlas a pojedu do královského města Fés, poté k pobřeží Středozemního moře, dále do modrého města Chefchaouen a tento díl ukončím ve španělské exklávě Ceuta. Vítám vás u třetího dílu mé marocké odyseji. Nyní naposledy projíždím Vysokým Atlasem směrem na sever. Mám už obrovský hlad a díky tomu se zapomínám nejprve domluvit na ceně, což je v Maroku nutné všude tam, kde nemají pevné ceny. Nenabízí zde tažín, tak si objednávám skopové na grilu. Kvůli jazykové bariéře místních a jejich obchodní vyčuranosti dostávám dvojitou porci připáleného masa. Byl to nejdražší a nejhorší oběd v Maroku, ale aspoň až do druhého dne nemám hlad. Holt zkušenost nepramení z pozitivních zážitků. Cestou mezi Vysokým Atlasem a městem Fés má krajina až evropský ráz. Hory jsou šťavnaté a ani o lesy zde není nouze. Diverzifikace přírody Maroka je překvapivá. Najednou zažívám kulturní šok, jelikož to zde vypadá jako v horském městečku někde v Alpách, což umocňují sedlové střechy, které jsem nikde jinde v Maroku neviděl. Až druhý den se dozvídám, že se tomu tady říká marocké Švýcarsko. Fés, sídlo marockých králů a bývalé hlavní město Maroka. Památka UNESCO, stejně jako již navštívená Marrákeš a Aït Ben Haddou. Neznaje situace, zabukoval jsem si ubytování přímo v historické části města. Díky tomu se dostávám do tohoto neuvěřitelného bludiště středověkých uliček, a to především díky místnímu průvodci Imádovi, který mě nehledě na moji velikost motorky vede přímo k hotelu. Imád si mě odchytil již před hradbami a i když jsem ho zprvu odmítal, tak jsem nakonec souhlasil s jeho asistencí. Po tomhle intenzivním zážitku vím, že to zde díky němu bude velká legrace. Párkrát jsem si škrtnul zrcátky o zeď, ale nějak se to zvládlo. Motorku odstavujeme v placené garáži a odteď se nechám vozit tímto o polovinu lehčím průvodcem na jeho mopédu. Nejprve trochu pochybuji, ale pak se odezdávám vesmíru s tušením, že mi nic nehrozí a moc si to užívám. Pokojíček v historickém Riádu je jako z pohádky. Na uvítanou od senegalské majitelky Katy dostávám mátový čaj a jsem odeslán na střešní terasu poslechnout si večerní modlitbu. Dobré ráno. Po skromné snídani se jdu znova podívat na střešní terasu. Už při prvním pohledu cítím, že tohle je úplně jiná liga než Marrákeš. Tento dům je opravdu starý a krásně voní exotikou.
Kouzlo ubytování v historickém Rijádu mohu vřele doporučit. Opravdu to stojí za to. Dnes se zase nechám vozit. Doufám, že nepřijdu o kolena nebo hlavu. Ale nebojte se, ten kluk to fakt umí řídit. Královské město Fés, založeno v roce 789, bylo až do roku 1956 hlavním městem Maroka. Po vyhlášení nezávislosti na Francii se jim stal Rabat. Žije zde víc jak 1 milion obyvatel a je to druhé největší město hned po Casablance. Hlavní mešita je mimo čas modliteb uzavřena. Chodíme bočními uličkami bez turistů a v místní pekárně si kupují čerstvý marocký chleba. Trhy se pomalu probouzejí a my jdeme na první dnešní vyhlídku. Hromady koření a luštěnin. Ryby, které jsou cítit jako ryby. No a všude přítomné kočky nemohou chybět ani v řeznictví. A na závěr drůbeží trh. Teď už ale míříme do největší, nejstarší a nejznámější koželužny na světě. So when you finish here, you go to the second terrace, you will see the color, you know. From here you will see just the Jakmile vstoupíte do koželužny, dostanete větvičku máty, která má přebít naprosto neskutečný zápach. No, ale moc to nefunguje. Nechápu, jak tam ti chlapi můžou vydržet celý den. Řemeslná vzručnost a obchodní talent arabského světa jsou zde dotaženy k dokonalosti. Prohlídka centra už stačila a my jedeme na kávu, u které mi Imad nabízí cigaretu plnou hašiše. Odmítám a už chápu, proč celou dobu tak uvolněně řídí. Mně by to složilo. Ty staré paláce, ty velebné chrámy. A to jsme ještě nebyli u Pinkasu. A to bych si tu Plzeň teď opravdu dal, Niku Cartere. Chvílemi cítím, jak se mi kolena otírají o auta, ale zatím žádný náraz. Jedeme na poslední výhlídku na město a výhled je tam krásný. Imad si mě našel, když jsem sem přijel včera večer a všechno zařídil, všechno vymyslel. Teď mě tady celý den vozí a je to parádní. Fés je asi nebo určitě nejlepší město, který jsem navštívil. Je to hezký. Bylo to povznášející, ale bylo toho dost. Balíme to a zase hurá do sedla. Perfect. Assalamu alaikum. Thank you. Thank you, brother. Nice to meet you. Bye. Nice to meet you. See you then. Bye. Čeká mě barevné pohoří Rif, které je neprávem opomíjené a nachází se na severovýchodě Maroka. Jenom tak pro informaci, pohoří Rif má rozlohu jako polovina České republiky a vysoký Atlas jako celá Česká republika. No jo, hory tady mají jiné měřítko než u nás. Chief, ooh, they point the cannon at you.
Ta bílá MPVčka jsou dálkové marocké taxíky. Jejich řidiči mají panské chování a je potřeba si na ně dávat pozor. Je jich plné Maroko. Jo, pohoří Rif se povedlo. I tobě se tu líbí, viď? Apropo, veškerý kontakt s marockou policií probíhá přesně takto. Jen zamávají a dělej si, co chceš. Tvoje svoboda, tvoje zodpovědnost. Na moře se už dost těším. Našel jsem si kemp přímo nad útesem. Jen tu nemají restauraci, tak kupuji aspoň chleba a uvařím si sáčkovou polívku. Konečně do moře. Tady je hrozný bordel, ale je to dobrý. Ráno mě vítá vycházející slunce a hladová kočka. Když máte v Maroku jídlo, nikdy nejste sami. Mohl jsem se sice vrátit na asfalt, ale raději si to dávám vyhlídkovým offroadem podél pobřeží. Bylo to dobrý, ale teď se přioblíknu, jelikož mě čeká svižná středomořská pobřežní magistrála, po které je jízda opravdu radostí. Pojďme ještě na chvíli prozkoumat tohle údolí. Pojď sem, nás. Dávám si snídani s parádním výhledem na moře a zatáčky, kterými budu za chvíli pokračovat dál. No, a co jsem říkal s tím jídlem a kočkama? Oetlau znám z videí Matěje Vohnouta Homoly. Je to ospalé místo bez turistů, kde mám plášť téměř sám pro sebe. Někdo se možná ptá, jestli mi to už není blbý v tom horku. No, není. To byl můj videopozdrav do propršeného Česka. Tak kde jsem to skončil? Jo, v Oetlau. Je to tady dobrý. Maroko je dobrý. Má to své muchy, ale dobrý. Super. Vydávám se na cestu do modrého města Chefchaouen, vzhůru do vnitrozemí. Myslel jsem, že ty nejlepší věci jsem v Maroku už viděl,
Ale co mě čeká teď, tak s tím jsem vůbec nepočítal. Právě přichází úsek, který je z celé mé cesty Marokem asi nejpůsobivější. Je to taková nádhera, až to tahá za srdce. No však posuďte sami. Na chvíli zastavuji, abych si koupil domácí marocký chleba, který tu v horách pečou ženský ve venkovních pecích. Čerstvý je výborný. Díky, holky. Chefchaouen je dosažen, ale nejdřív se zabydlím v kempu nad městem. Vše je nachystáno, gulášovka je uvařena a jako bonus mám za sousedku pěknou slepici. Tak šup na výlet. Kemp je dobře situovaný nad městem. A díky tomu mám perfektní výhled na ten modrý zázrak. Okolí měst je vždy plné psů, kteří chodí do centra na svačinky. Modrá je planeta, kde můžeme žít. Modrá je voda, kterou musíme pít. Modrá je obloha, když odejde mrak. Modrá je dobrá, už je to tak. Modrá je Milka, ta naše kráva. Modrá je prej, v Americe tráva. Modrá je údajně i polární liška. Senzačně modrá je moje vojenská knížka. Z těch barev se mi zamotala hlava, tak to spravuju freshem. Zdejší pouliční hudebníci zrovna hrají pro jednu senegalskou rodinu, což dělá skvělou atmosféru. Modré domy, modré schody, modré boty, kraťase i tričko. Aspoň nikdo nepozná, že nejsem místní. Ty kočky jsou prostě všude, ale jsou krásný. Byl to skvělý poslední večer v téhle zemi. Město je opravdu pohledné. Je tu sice spoustu cetek a otravných obchodníčků, ale i tak to stojí za návštěvu. Má to atmosféru. No jo, jakmile se vaří, tak už je tady. Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál, je rybníček brčálný.
Dnes vyjíždím do pošmourného rána, které se ale rychle projasňuje. Támhle jsou ty krásné průjezdy ze včerejška. A tady cesta do přístavu. Zbylo mi asi 200 marockých dirhamů, takže si dávám potvory z moře vytažený v tomhle příjemném bistru a ještě si na trhu kupuji kilo naturálních mandlí. Ty se budou určitě hodit. Salam. V Ceutě jsem o něco dřív, tak si ještě pořádně projedu. Stromku díky. Najeli jsme spolu v Maroku 3200 kilometrů. A není to málo, Antone Pavloviči? Támhle je Evropa a další část našeho společného dobrodružství. Já, když vidím nějaký hrad, tak prostě musím nahoru. Tak tady to asi neprojde. Nevadí. Tyhle okamžiky na cestování miluju. Všude jsou dobří lidé. Přátelé a kamarádi, tak jak se vám moje cestování Marokem líbilo? Klidně mi napište, budu rád. Určitě zde nejsem naposledy. Za celou dobu v Maroku jsem neměl ani kapku alkoholu. Těším se na pivo a empenádu. Za necelou hodinu budu zpět ve Španělsku, kde začíná další dobrodružství. Budu rád, když pojedete se mnou, stejně jako za like, sdílení nebo odběr mého kanálu. Na Gibraltaru na mě již netrpělivě čekají britské opice. Ahoj u dalšího dílu.